Poprvé po 18 letech odcházejí Pardubice z východočeského derby jako vítěz. Pane Kováči, já jsem vám přála, abyste si derby užil a vypadáte, že jste si ho užil. Užil jsem si ho, samozřejmě nervy až do konce. Jsme strašně moc rádi, že jsme to zvládli dneska, jednoznačně. Hlavně já jsem zase pro ty kluky, protože máme to jak na houpačce. Jednou bráníme velmi dobře, když jedna chyba hned gól, ale víme to. Dneska organizovaní jako spolehliví dozadu a takhle se hraje Česká liga. Já věřím, že se z toho poučíme a že na to navážeme, protože je to jak na houpačce. S Jabloncem 0, pak dostaneme 5, pak dostaneme 3, prostě vypínáme z toho, vypadáme z toho. Tak věřím, že ty kluci, že jim to dneska pomůže. Konečně jste taky prolomili prokletí standardních situací, byl gól? Jo, určitě, ale musím říct, že Jany to fantasticky trefil. Samozřejmě pak na 1-1 a pak ještě dal góla na 2-1, tak jsme za to strašně moc rádi, že se to tak dopadlo. Kostka si potom minulém utkání prý trošičku postěžoval, že radši hraje spíš víc dopředu, tak mělo to vliv i na dnešní skládání sestavy, vyslyšel jste ho? Kostěj nic neříká. Kostěj pracuje, běhá a hraje jak má, takže asi takhle. Kdo dneska zaslouží pochvalu je určitě Dominik Janošek a to nejenom za ty dva góly, ale celkově za ten fotbalový projev na hřišti. Jo, já bych chtěl pochválit celý tým. Celý tým, jako Jany samozřejmě dal dva góly, jsme za to moc rádi a vlastně on dal za 3 zápasy 3 góly, co dal za celou kariéru. Takže jde správným směrem, za to jsme rádi, ale celý mančaft bych pochválil prostě od gólmana až od Popaju, vlastně, který dal po roce gól skoro. Takže jsme to hrozně moc potřebovali. Spousta lidí už vás odepisovala, zavřeli jste jim teď ústa a ukázali, že tohle by mohl být odrazový můstek k lepším výsledkům. Tak je to samozřejmě jenom jeden zápas, ale pro nás strašně důležitý. Jsme říkali, že do zimy bychom chtěli, aby ty nůžky se neotevřely moc. A samozřejmě jsou 2 zápasy, jeden na Slovácku, máme na Plzeň ohromně těžký, ale budeme muset něco ještě urvat a snažit se prostě jít zápas od zápasu a uvidíme, co se stane.